Čau, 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 zdraví vás Kreště z YouTubeho channelu Minecraft. A my sníme tady další díl Yogboxu. Jo, takže, co se dneska bude dělat? Dneska si vycraftíme takovou věcičku, kterou mi poradil můj nový kamarád. Jak bych ho řekl, jak bych to řekl, no prostě jednoduše. Poradil mi s tím jeden fanoušek, jmenuje se Mnemuk a on mi teď poradí s tím Yogboxem, takže já mu strašně, strašně moc děkuju a až takhle nahoře k tobě hledím, jo. Já jsem chtěl líp přes kreativ. Takže zhruba tak. Ještě jednou fakt velký dík ti patří, protože já nevím, co bych bez tebe dělal. Ale jasně, bo ty nevím. Takže zhruba tak. A jo, jo, aha, já si musím uklidit ty věci do inventáře. Takže já to udělám. Tak. To tady zase srovna. Proč se mi stačí takhle kliknout? On se to tam prostě musí hodit k tomu. Takže zombie brain, tady skup, jo. Ještě nějaká věc je tady. A to by mělo být vše. Tak, já si tohle naházím do nějakého inventáře. Hobobo, všechno s tím. Tady to taky, no, co je tohle? Wow! Wow! Ježiš, ale ubíráme to zase rapidně život. Au, au, au. Já jsem si udělal prase? Takže super, tohle asi funguje jako kosti. Takže nějak to stačí. Sice to žere jídlo, jo, ale zkusíme to schválit. Jo, funguje to jako kosti, což je nice. Takže už se nemusíme starat o kosti, ale žere to zatím víc jídla, než by to mělo dávat toho, jo. Takže to já se počítám, že si udělám tady. Ty jsi prasátko, kam chodíš? Já si počítám, že si tady udělám nějakou farmičku na praseta. Protože ty by se tak hodili. Takže bych to udělal. Hej prase, kde seš? No takže trošku nám to změnilo plány. Teď jsem prasátko. Já si tady udělám rychle takovou ohrádečku malinkou. A pokud vím, já se ještě rychle podívám. Red table tady není, co? Nebo je? Není, není, není. Asi není. Což je špatný. Pro mě teda špatný. Je tady crafting table 2, ale musím dělat z té knížky, já nemám knížku. To bude zajímavé. Takže. Další věc, co uděláme je... Aha, napíšu je. Co to? Tak, já si chci udělat tohle. Co to musí postavit? Dobrá. Tady si vezmu tohle. Tohle, tohle, tohle a tohle. Sakra, už mi zase zmizely ty věci. Jo, to mě vlastně na to upozorňoval, abych musel vždycky jenom jeden. Ten zbraň, to je jako celý kraftí. Cože? Proč? Dobře, tak potom asi dát nejde, možná to má jiný IDčko. Jo, je, počítá se tam IDčka z Minecraftu, takže... Nebo... Tam dáme aspoň třeba tohle. Tohle dáme semka. Tohle semka.
Tady si můžeme dát ještě tyhle bloky. Tak, jasně. Tak aspoň takhle to máme, jasně. To je hustý. Tak, a máme takovou dekorativní věcičku. Já si teda pokusím udělat ještě znovu tyhle ty věci. A říkal mi, abych si po každý u sebe nosil ještě dřevěný meč, tak nevím k čemu jako. Dřevěný meč, možná to potřebujeme k těm ancient levelům, ale to si teďka nejsem jistý. Jo, tenhle ten je na to kopání. To i vidíme vlevo. Ježiš, s tím se kope strašně rychle. Ale to je jedno. Takže, co jsem to chtěl udělat? Jo, už vím, já jsem chtěl udělat. Taky se vyspíme a chtěl jsem udělat formičku malinkou na prsátka. Takže, uděláme si tady partiček. Slyšíte možná psa, říká nějaký pes venku. Tak. Tyčky. Tak. Tak. A. Tak. Přesně 16 plotů. Takže já si... Ježíš, tak se rovnou vyspím. Spinkám. Dělej. Máme na to celý díl, že ano. Spát prostě. Když... celkem bych spal, jako... To uděláme takhle hnusně. Tak. A, takhle. Tady ještě skupujeme tohle. A teď se nedostanem dál. A kde mám svý prase? Prase, kde jsi? Kde jsi prase? Hej prase. Uteklo mi moje prase. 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 Kde pak seš? Zajímavý. Pod svým barákem slyším krysy. No což. Tak, zkusíme naspolnit. Jak to, že jsem předtím nesplnil prasátko? Je divný. Aha, to už nevím to. To bude zajímavý tohleto. Já nemám ještě pec? Co si ze mě děláte? Ano, to byla cenzura. Ne, to se nedá. Tak. Vím, že jsem takhle divný pec. Pak divně. Ale to je jedno. Co jsem chtěl udělat? Co jsem chtěl udělat? To je špatný. Jo, opít si ty. Masička. Potřebuji. Tak, hodím na to dvě uhlí, aby mohlo prozatím stačit. Zbytek tam zůstane. A já tady se budu snažit nasplnit prase. A nebo... Nebo bych mohl, mám tu truhle kostičku, nevím, tady ne. A ještě bych si mohl vzít tady ty cukrýdy, který nemám. Já nemám cukry. Já nemám cukry. Je to jako špatný. Tady okolo asi taky není, nebo je. Je tady okolo cukr, aby to mohl říct. Tam, o, tamhle kůň. Já tamhle cukru vzádu. Co tam půjdem podívat? Jak zjistil jsem, že na té lodi mají být piráti, no, takže... Minule jsem se na něj koupal, mám takový pocit. O, let. Hodný let. Takhle. Tady projdem, a zase pocituju drhání. To je super, tohle.
Ale prase. Prosu. Já ti zapíchnu. Hej. Tebe hej. Chci tě zapíchnout. Chtěl by to už vylepšen všechny tyhle ty meči červený, aby už měl prostě pro meč. Tak. Oh, yes. Ale poušť. Možná slyšíte nějaký něco, protože já to slyším takhle. Jsem zde. Byla to použit pouze má kočka. A možná ještě bude pokračovat. Jo, tady jsou ty krystaly, ty pak budeme potřebovat, ale... nevím, kde se vykopat tímhle? Asi ne. Tak tímhle. No, tímhle. Takže já si je tady potěžím. Hodnej zombík. Já si jenom tady načohřím to, co tady hýbáš a hned padám. Takže se vůbec nemusím bát. Tak. Já jsem viděl ještě jeden, ale nevím kde. O. To je... Pa! Hodnej! Já tě zabijem tímhle. Tak. Už tě zabij. Ale! Levelu! Knockback... jo, tady... Damage, kritika. Tak si dáme ještě. Ještě pár. Jo, to je takhle. Tam. Lobe? No, ne, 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 ne. To bude zajímavé. Dáme si damage. Jo, hele, už to těží. O, bomba. To je hustý. Mám pocit, že to vytěží všechno. Mě říkal mnemu, takže mu budeme důvěřovat a snad to teda vytěží všechno. Dobré je, že to funguje jako krumpáč, prostě je jako lopatka, což je fakticky. Kam jsem to hodil? Je tady. Jo, já to můžu vlastně i házet. Fajn. Já tamhle vidím nějakou věc. A, krystal. Hodný, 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 hodný. Vůbec si mě nevšimej. Ty chcípni, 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 chcípni. Ty taky. Vůbec se na mě nekoukej. Nemysli na to. Já jsem fakticky hodný. Cožra. Hned. Můžu vytěžit. To je hezký, tady jsem pod mě, vůbec nevím kde jsem, mám půl HPčka a tak, takže já si rychle levelu. A potřebuji čtyrku, jo. U čtyrku level. To je hezký. Ježíš kočko, proč tam hrabeš do toho písku, teď ti nestačí prostě se položit, kidnout a odejít. Já on tam musí hrabat. Zrovna v tuhle chvíli. Tak, teďko chcípnu. Takže chcípnu. Je chcípnu. Je divný. Dobře. Ach, to jsem to zase vyškolil. Koně. Pustý. Co je tamhle za koně? Chtěl by to jednorožce. Aha. Mám pocit, že někdo mi říkal, že tady je i Pegas. To by mě taky zajímalo. Protože Pegas to by chtělo. Polítat na koně. To je super věc. Tamhle je sní. Je nice. Já se podívám po takové věci. Jmenuje se to Swinga. Protože tam jsou superové věcičky.
A já na to znám vychytávku, jak obejít ty toho velkého divného musího musače. Takže já si tady tak trošku porozhlédnu. Ne, tamhle nic nevidím. Tak, tamhle nic není. Tamhle je ta věc. A na chvilku mě budete muset omluvit, takže já jsem hned zpět. Jsem zpět a pokračujeme. Já se ještě tady natěším do další loď. Takže tu si označíme, pak si pro ní dojdu. No a na ty už jsou i piráti, koukám. Co je tamhle ten křížek, jako to jsem se neoznačoval, co to je? Co to je? Tam, no, na mapě to nevidím. Ale tam křížek je. A je tam hodně těch hnusných věcí červených. Co to je? Tam stojí loď nebo něco takového? What? Že by dungeon? No což označíme si to tady. Bude to tady mít teda takovou červenou, jako má. Ještě zjistit, jak se dělá červená. To je zelená, žlutá. Žlutá. A červená. Lodě a divnej ostrov. Jo, takhle se to bude jmenovat. Tak, au. Tam jsem to zahučil. No dobře, ztratili jsme pár expíků, ale to si myslím, že se dá přežít. Máme tady nějaký ty krystaly. Jo, a já se teda už najím. Nebo takhle, vezmu si tohle jídlo, vezmu si svůj modrý papír a přijdu sem. Takže přijdu sem. A naspolním sem prase. Já jsem chci to prase. Proč nemůžu naspolnit prase? Prase. No. Jo, hele, prase. Padej. Táhni, běž. Taky další, o, oh, nice. Je, tam jsem to hodil. Dobrý, mám to. Já lagy. Jak to, že jsi ven? Jo, ty jsi další prase. A sakra, zase lagy. Ale buďte hodný, jo, vůbec se k tomu nežeňte, protože já si jenom tak vyskočím a hodím to tam. Jo, ty běž dovnitř, ne, já nechtěl podělan lagy. Tak jo, chvilinku, jsi zpět, lagy stále jedou, koukám. No to je jedno, koukám, že za chvilku překročíme hranici 30 minut, tak já si myslím, že bychom... co to je za zombíka? No dobře, tak v těchhle flagách hrát nebudu, takže já se odpojím takhle. Teď by hezky FPS, no mi to laguje teďko i v menu, to je divný. Je to prostě divný. No, každopádně, doufám, že se vám i s těma lagama díl líbil. Koukám, že to budou asi občasný nebo dost častý lagy, protože, nebo dost často ty lagy budou, protože nevím proč. Je to Xbox a tam nevím, asi mi tam vadí ta vanila, nebo ne houby, ne vanila, prostě to je ty vesničani, nebo já nevím. Prostě celkem by se to kouše a já to zkusím vyřešit a možná je to i tím, že mám málo místa na disku, protože mám jenom jeden disk, teď musím našetřit na novej. A pak teprve budu kupovat Windows 7 na 64 bit, protože
32 a jsou takový těžký, je to. Takže já se s váma pro dnešek loučím. Doufám, že se vám díl líbil, pokud ano, tak like, pokud ne, tak nevím. Co bych řekl dál? No, nic, jenom čau.